nádherný den, mý milí. Další inspirace je moje know-how, které vám chci předat. Pokud nemáte rádi třeba make-up na obličeji, nemáte rádi ani bíbičko, nechcete se moc nějak líčit, ale třeba po zimě jste trošičku světlí, tak já mám tady úplně tento zázrak. Je to takový dvoufázový pudr, který vám udělá vlastně krásně opálný vzhled, je to matné. Můžete si s tím dělat stíny, můžou to používat ženy i muži. Můžete s tím natonovat obočí. A pokud chcete něco dárkového, tak tady je i dárkové balení. Je to taková krásná malá keramická doza a ten matný pudr je v té doze. Takže, takhle to vypadá, když to používáte 3 roky. Jo, co prostě milujete, tak to je hnedka pryč. A ten výraznější vlastně vždycky vydrží delší dobu. Takže se můžete podívat, jak to vypadá po 3 letech. Já tady ten pudr miluju, protože dívejte na to. Dáte si trošičku a vy si uděláte takový jemně opálný vzhled. To znamená, nechcete se nějak líčit, jdete do obchodu, jdete si zacvičit třeba. Máte určitě odličenou pleť, jako ráno a večer vždycky, že jo? Tělové mléko, toniku. No a teďkom dívejte se, vy si tím pudrem vlastně vystínujete obličej. To znamená, je to perfektní pro sportovce, pro holky, co se nechcou moc malovat. Milují svoji pleť, jsou rádi, když ta pleť dýchá a nechcou prostě používat make-upy, protože jim třeba nesedí, nemají rádi make-up. Takže já vám chci jenom ukázat, jak vlastně můj obličej byl vlastně úplně bílý, světlý. Ještě nejsem opalená. A vlastně ten pudr je takový, že vlastně čím víc dáváte těch opakování, tak tím vlastně jste více jakoby opalenější. Takže není to jako samoopalovák, je to prostě jenom pudr, který vám ten obličej natonuje. Podle libosti, když budete chtít líčka, tak tady hezky dáte výraznější. Chcete si udělat stíny, nechcete se malovat, tak si s tím krásně uděláte stíny, jo? Dívejte, buď jinou štětečkem, anebo vezmete prstík a prstíkem si to krásně namalujete, zvýrazníte. Takže jo, pro takové, co mají rádi prostě přirozený look a nechcou, nebo jsou nadovolené, jste nadovolené u moře a nechcete tahat moc věcí, tak ten pudr vám krásně vystínuje, můžete si krásně i dekolt udělat, ale základ je, aby to vypadalo hezky, vyčištěná pleť, to znamená na kosmetiku vyčistit pory a pak to krásně vypadá. Dokonce to můžete použít i na rty a udělá vám to takovou přirozenou rtěnku. A můžete si dát na to jenom lesk, když to chcete leskle. Takže tady máte moje know-how, když nestíhám po ránu, tak si prostě takhle hezky zvýrazním. Pak už si můžete dát jenom řasenku. Takže tyto pudry taky najdete na našem e-shopu. Jsou výborné, protože když potřebujete, tak si můžete i obočí trošku přibarvit. Stíny, rty. A aloha! Po ránu 5 minut. A může se jít do ulic.